Slyšíte to? To ticho v lese? Možná slyšíte i ty ptáčky? Nevím, jestli to mobil dokáže zachytit. Je krásné počasí a je úžasná příležitost jít do lesa a poslouchat to ticho a poslouchat ty ptáčky, moc si to užívat. A víte, co jsem tady našla? Podívejte. Pírko, já mám ráda pírko. Tady to je odstraka půda. A když už jsme v tom lese, tak já bych vám tady se Soňuškou, s tím pěšáčkem, ráda přečetla další pohádku z knížky pohádky Kdo čmárání. A ta pohádka je právě z lesa. Jmenuje se Jak se Sojka učila zpívat. Najdeme ji na straně 151. Už jste někdy slyšeli zpívat Sojku? Opravdu ano. Kdo to řekl? Nepletete se? Když stoupíte do lesa, zaspívá kos, síkorka a uslyšíte možná zahoukat sovu. Ale Sojku? Tu vážně zpívat neuslyšíte. Sojka totiž křičí. Ukrutně, škaredě, protivně, pronikavě. To proto, aby každé zvířátko v lese vědělo, že jde člověk. Sojčí křik, když se zaposloucháte, volá. Rychle, schovej se, člověk jde. To proto, že právě člověk pohodu v lese často narušuje. Hlavně děti křičí, ječí, piští, běhají, dupou a někdy lámou větvičky. Prostě neumí se v tichém lese chovat. Proto se před nimi všechno živé raději schová. Kdyby byl člověk potichu a našlapoval z lehínka, mohl by vidět srnky, veverky, ptáčky i vzácnější zvířátka. Jenže to by musel být trpělivý. Trpělivost člověku moc nejde. Chce všechno teď a hned. Pořád pospíchá, dupe a funí a hlavně pořád mluví. Kdyby byl člověk potichu, Sojka by nemusela nikoho varovat a měla by pak čas zpívat. Kdysi dávno totiž Sojky zpívat uměly. Chodili do ptačí lidušky a dělali koncerty. Ale pak museli začít bránit les před výtržníky a úplně si vykřičeli hlasivky. Občas se někdo odhodlá jít proti proudu a nedělat věci jako ostatní. A tak se v kladenském lese na ostrovci rozhodla jedna Sojka Michaela začít zpívat. Křičet už nechtěla, bylo jí to protivné. A záviděla ostatním ptáčkům, že zpívat dovedou. Nejprve si za učitele vybrala datla, ale ten ji naučil jen tlouct hlavičkou do stromu. Až si musela dávat obklady, jak ji ta hlava brněla. Datel byl učitel levný, za výuku chtěl jen vyklované červíky, ale nebyl to učitel dobrý. Naučil Sojku tak maximálně držet rytmus. Vám ukážu krásný obrázek od dětí. Michaela si tedy šla hledat lepšího učitele. Líbilo se jí cukrování hrdličky Boženky, která si za hodinu zpěvu účtovala jeden vlašský oříšek. To pro Sojku nebyl žádný problém. Za lesem byly zahrady a velký ořešák byl na každé z nich. Stačilo tam zaletět, vzít si oříšek, donést do hrdlice a výuka mohla začít. Hrdlička Boženka naučila Sojku za pár lekcí cukrovat. Michála samozřejmě pilně cvičila, je to šikovná žákyňka a velmi snaživá. Přitiskla se hrudníkem na větvičku, vystrčila ocásek a prdelku a začala legračně třepotat křidelky. U toho vydávala zvuky cukru, cukru, i když to znělo spíš jako gru, gru. Zpěv to sice nebyl, ale křik už také ne. I když dělala velké pokroky, ani u hrdličky nebyla nakonec Michála spokojená. Jak se během trénování natřásala, ostatní Sojky se jí posmívaly, že vypadá jako zamilovaná, když přitom nakrucuje zadeček nahoru. Michála ale zamilovaná nebyla a ty posměšky jí pěkně štvaly. Přestala chodit za hrdličkou, protože cukrovat nechtěla. Chtěla zpívat. Jednou, když Michála zase křičela svým protivným hlasem, na lidi zaslechla z pole slavíka.
To je malý nenápadný ptáček, který na první pohled vypadá docela obyčejně. Ale jak se rozespívá, hned poznáte jeho výjimečnost. Slavík má nádherný hlas, asi nejkrásnější v ptačí říši. To je ten pravý učitel, svitlo Michála a vydala se poprosit o výuku. Slavík se schovával ve vysoké trávě. Michála musela prolézat mezi stébly, aby ho našla. Šla za zvukem. Páni, to byl hlas. Nečekala, že tak silný zvuk vychází z tak maličkého ptáčka. Michála chvíli váhala a netroufala si takového mistra oslovit. Bála se, že se jejímu hlasu vysměje, ale přeci jen si dodala odvahu, protože zpívat chtěla opravdu moc. Její obavy byly zbytečné. Zjistila, že talentovaný slavík nemá předsudky a nepohrdá nikým, u koho pozná pevnou vůli. Navíc slavík jako opravdový mistr za výuku ani nic nechtěl. Od té doby spolu každou středu trénovali ve vysoké trávě. Netrvalo dlouho a Sojka zvládla noty, správné dýchání i práci s hlasem. Takže až na vás bude příště v lese křičet Sojka, určitě to nebude Michála. Ta už si totiž nechce kazit hlas. A když se začnete v lese chovat potichu a obezřetně, třeba zaslechnete i ten krásný zpěv z trávy. Možná to bude Slavík a možná Sojka Michála. Mistr Slavík povídal, že Sojka bude moci díky své pilnosti brzy létat na koncerty. Michála je šťastná, splnila si sen. Je dobře, že se Michála nenechala odradit předsudky, že Sojky zpívat nemohou. Ať prý dělá to, co ostatní Sojky. Varovně křičí, aby byla užitečná. No to jsou ale rady. Tohle slyší asi každý v životě. Nenechte se odradit. Věnujte se tomu, co vás opravdu baví a co vás dělá šťastnými. Když budete vytrvalí a urputní, dokážete to jako Sojka Michála s tím zpíváním. Tak já vám ještě ukážu poslední obrázek tady Sojky. A zároveň tady na straně 159, kdo si dočte pohádku a má tu knížku, tak si sem nakreslí vlastní obrázek a přidá si tak svou ilustraci do knížky. A kdo knížku ještě nemá, tak si ji může koupit na e-shopech, buď to u nakladatele Halda na www.haldakladno.cz a nebo přes doktora Klauna, což je projekt, kterému je věnován výnos z prodeje z této knihy a ty mají zase web www.c4c.cz. Je jedno, kde ji koupíte, možná ji objevíte i jinde. Každopádně vždycky jde podpora na doktora Klauna pro to, aby až skončí nouzový stav, mohl dál rozdávat radost dětem v nemocnicích. A tahle knížka je pro vás, pro děti i pro rodiče. Čtěte si, kreslete si a mějte hezké chvilky. Mějte krásný den. Martina.